Jo, má. Počkej. Pěkná, veď? Mají vlánek, když spadl. Aspoň jsem tě viděl, Ali. Ali. Hlavně ty dva, co ponesou věnec, aby už tady byli a byli připravení a... Rošady, za sebe. Když je volná kůze, musí dát zastavit stát. Jak si pochrával? Jak ty? Tak dáš taky zastavit stát. Tak si dával pohov, pak si dával pozor a pak si dával zastavit stát. Můžeš dávat spolu. Jestli můžu do toho zasáhnout, ty Když jdeš volnou kůzí. Nedělejte nám tak. Dál, To se musí domluvit. Ty dva z třeba Vencovi se podělí jako první a postaví se tam. Tady. Takže já musím stát tam. Dobře. Ale, Kamile, ty budeš teda dám vlevo v bok a pohov, jo. Tak klipem, takhle no. Nebo tady byl si nějak předávat. Takhle vzhůru no. To je blbost, ne? Jak se do těch ruků dáš, tak tam to nemusel otáčet, ne? Aha, říkám, držete si kroně. Není na to. Stopkou nahoru ho máme. Stopkou nahoru, to je hodně. Teď se vyčíš a vyčíš znovu, stopná se druhá, Takhle čumím, jo. No. Teďko uctíme. Tak a teď uctíme památku našich zesnulých minutou ticha. Prosím. No, kdo má uniformu a čepici, tak zdraví. Ale má spolupráce, no tak to jde já. Jo, když to člověk natáčí, tak do dna aspoň ne, ty vole. Má málo lísku. Musím šetřit. Prvním velitelem hasičů byl pan Alois Sutlár z Podlesí. Ten byl vypůjčen, pak předával funkci panu Václavu Šimlovskému. V současné době dělá starostu hasičů pan Luboš Vondrášek, velitele hasičů Luděk Sláma. Samozřejmě tady taky vítám a blahopřeji jim. Hasiči, uložení vence vleď.
Děkuji, akorát došlo k malé změně. Já se jmenuji Martin Poulíček, jsem velitel stříbramských hasičů, ale to nevadí. Jarda Tvrdík je tam taky. Dovolte mi, abych vás všechny jménem hasičů Stříbramy pozdravil a popřál vám, ať vám dnešní ty oslavy výjdou. Následuje Keiichi Jan, dostává čestné uznání ve služení od roku 1986. Následuje pan Hošínský Miroslav, dostává čestné uznání ve služení od roku 1985. Takhle 8 a 9, tak jsme se smáli trošku. To okořiště. Ty autobusem jezdí. Asi vítr. Aďo, máš benzín. Takže uhasit se nepodařilo, ale voda tekla, takže děkujeme. Nedodrží slib, tak skončíme od
Světa víš, stačí ti pouhá věta víš, stačí ti místo drahých dárků. Víš, to je fakt.